Dále následuje zápis číslo 5/2016 zasedání výboru pro strategické plánování a rozvoj města. Jedná se o zápis z 31.10.2016. Na programu byly v zásadě dva body. Jedním bylo jednání prodloužení smluvního vztahu s Teplem TSRO a druhým záměr rozšíření městské policie v Tišnově. Oba body by byly bez nějakého konkrétního závěru, nicméně diskuze byla bohatá. Pokud jde o smlouvu s Teplem T, tak pokračujeme v jednáních s firmou, připravujeme nějaké dlouhodobější řešení a kromě jiného jsme minulý týden s kolegy místostarosty absolvovali tradiční každoroční setkání s předsedy SVJ, na kterém padly určité informace, takže v jednáních pokračujeme, zastupitele seznámíme na některém z příštím ze strategických výborů. A pokud jde o záměr rozšíření městské policie, tak jsme diskutovali především o tom, jestli 4 nebo 5 strážníků. Nakonec těsnou většinou jsme zvolili 4, ale na základě i připomínek z Komise pro prevenci kriminality a bezpečnost, tak Rada města rozhodla, že se přikloní k tomu názoru a do rozpočtu navrhne zvýšení o 3, tedy na 5. Takže to už jsme absolvovali při jednání o rozpočtu. Nic dalšího se na tomto výboru nejednalo. Já děkuji panu Blahovi za postřeh k tomu výboru, který následoval. Říkám, že děkuji za postřeh k výboru, který následoval, byl to ten 6. A měl jste pravdu, v té příloze to máme špatně, skopírovalo se tam usnesení, ke kterému nebyl dostatek hlasů, takže chválím vás za postřeh a děkuji, že nás bedlivě sledujete. Tak, zeptám se, je-li ze strany kolegyně a kolegů nějaký dotaz k materiálu, který je nám důvěrně znám, asi ne. Zeptám se veřejnosti, je-li nějaký dotaz, pan Blaha, prosím. Když jsem se tomu věnoval, jak to teplo švinduje ty náklady, tak jsem zjistil, že oni si každý rok o 100 000 korun zvyšovali započtení zisků, jakési, já nevím, odměr, nebo co to tam bylo, už se vzpomínám správně, každý rok to šlo o 100 000 nahoru. Bude to dělat dneska? Oni do toho opravdu každý rok vystrčili 100 000 do té kalkulace toho tepla, 100 000 korun, nějaký zisk nebo já nevím, něco takového. Já děkuji za důvěru v nás, že si myslíte, že tahle čísla nosíme v hlavě a že vám je řekneme na potkání. Co se týče kalkulace ceny tepla, tak je to složitá věc a samozřejmě je možné se na teple na kalkulaci ceny tepla informovat, ale teď vám nejsem schopen vysypat částku, jak aktuálně, jaká položka, to neumím. Takže pokud se zajímáte o kalkulaci ceny tepla, není problém. Absolvovali jsme setkání s předsedy SVJ, hodnocení moje přístupu tepla k zákazníkům na tomto jednání velice kladné, takže nebojím se toho, že by před vámi něco tajili. Nebojte se jich zeptat. To má smysl. Dobře. Se musím zeptat vás. Dobře, tak. Dostupujete občany, zeptejte se vy, kolik to zrostlo. Tak, paní magistra Dohnálková, prosím. Já jsem jenom chtěla říct, já jsem na tom setkání, jsem taky předsedkyně SVJ na Hornické 1526, tak jsem taky byla. Já jsem jenom chtěla požádat zastupitele města, aby vůči veřejnosti byli čitelní a srozumitelní a případně, jak budou pokračovat ta jednání s Teplem T, protože jsem četla ten zápis z toho, o čem jste se bavili na strategickém výboru, ale předpokládám, že běžný předseda SVJ nebo občan to nečte, takže by bylo vhodné, aby jak budou postupovat ta jednání, jste veřejnost průběžně informovali, protože postoj města bude určitě důležitým jako vodítkem pro mnohá ta shromáždění vlastníků a pro ty konkrétní výbory v jejich rozhodování, jak se potom postavit k tomu pokračování smlouvy s Teplem T. Samozřejmě začíná nám teprve 2017 a podstatná část těch smluv se má překlopit v roce 2019, těch smluv na dobu určitou, do smluv na dobu neurčitou, kdy možná mnohé výbory budou zvažovat, jak se zachovají.
Takže bych jsem chtěla poprosit a překvapilo mě, v jaké silné sestavě vedení města na to setkání s těmi zástupci své přišlo. Bylo to snad poprvé, co to bylo v takové velké sestavě. Takže bych chtěla požádat do budoucnosti a předem za to děkuji, za tu transparentnost. Konec konců vaše koalice jí má vetknutou, takže bych prosila tu transparentnost, vstřícnost té veřejnosti. Zatím teda v některých jiných oblastech to nepociťuji, ale teď bych to ráda pocitovala. Děkujeme za připomínku, samozřejmě máme v plánu veřejnost seznámit. Platí to, že vedení města se shodlo na tom, že CZT má smysl alespoň po dobu jeho životnosti. To padlo i na tom setkání s předsedy společenství. Společně s partnerem, myslíme si, že solidním partnerem Teplem T hledáme dlouhodobý koncept řešení, který by splňoval důležité atributy, kvalita služeb a především konkurenceschopná cena. To jsme prezentovali na tom setkání. Konkrétní výstupy z těch jednání připravujeme po novém roce, takže určitě veřejnost bude seznámena, ale děkuji za tu připomínku. Drobnou k tomu Teplu-T. Já si myslím, že když město vyjednávalo podmínky pro rekonstrukci vlastně těch tunelových rozvodů a tak dále, tak byla do jisté míry chyba, že se nepodařilo městu nějakým způsobem jak si zakomponovat do té smlouvy to, že by mělo přístup k účetnictví Tepla T. V současné době ten přístup není a je jenom odkázán na jaksi oficiální změny Tepla T. Myslím tím přístup v podobě nějakého člena v dozorčí radě, nebo těžko si to představuju, těžko to asi půjde, když je to soukromá společnost, ale možná by to nějak šlo i teďka do budoucna, aby město nějakým způsobem mělo přehled o finančních tocích této společnosti, obzvláště když jaksi v minulosti se zaručovalo nemalým úvěrem této společnosti a v budoucnosti jim umožní další fungování na poměrně dlouhou dobu. Takže za to bych se přimlouval, pokud by to bylo možné nějakým způsobem oficiálně to zajistit, tak bych byl velice rád. To já to vnímám, jenom mi není jasný přínos tohle opatření, kam míříte? No, obecně v okamžiku, kdy prostě řekl bych, město nějakým způsobem figuruje v společnostech soukromých, ať už třeba tím, že se zaručí ten úvěr, tak bych očekával, že má přímou kontrolu nad finančními toky, alespoň co se týče toho projektu daného, který podpořila a podobně. Co se v tomto případě nestalo a byl bych rád, kdyby se tahleta chyba z mého pohledu napravila. To je celé. Dobře, děkuji. Tak, ptám se ještě. Paní inženýrka Mrzobata? To má formu SROčka, takže nevím, jestli je tam vůbec možný být v nějakém dozorčím orgánu, to není akciovka, jo. Ale jenom říkám, že možná nějaký právní zakotvení a druhá věc je, předpokládám, že teda Teplo-T prezentuje svou výsledovku, teda výkaz zisku a ztrát prostě na v obchodním rejstříku, což je povinnost těch právnických osob, ale je pravda, že to jsou jaksi agregované údaje. No. Nicméně asi při těch jednáních se dá z některých věcí jakoby vyčíst, z některých položek a chtít třeba detaily. Ale nejsem si jistá, jestli může to město být tam někde jakoby oficiálně na jednatele, nevím. Já z dosavadních dvouletých jednání nemám pocit, že by Teplo-T před vedením města cokoliv tajilo zatím, takže vnímám požadavek být nějaké dozorčí radě, prakticky pro mě zatím to ten přínos nějaký konkrétní neměl, protože pokud by mě někdo bránil v získávání údajů, které chci pro svoje rozhodnutí a pro svoji představu nebo pro vytvoření názoru, tak pak by to bylo na místě. Tento pocit já zatím z toho nemám, takže proto jsem se i ptal na ten konkrétní dopad. Ale respektuji. Tak, někdo další, čili bereme na vědomí zápis číslo 5 ze zasedání výboru pro strategické plánování a rozvoj města. Kdo je pro, nech zvedne ruku. 13. Děkuji.